Já jsem nikdy neměl moc touhu cestovat, to je hrozně zajímavý. Jmenuji se Pavel Janda a narodil jsem se v Praze v roce 1965. Neměli jsme se tak špatně, protože jsme nevěděli, jak se mají lidi na západě, že? Třeba když jsem byl malý, tak jsem četl hodně skautský časopisy, který jsem tu měl ještě po tatínkovi. Skaut byl zakázaný. A tak jednou třeba ve škole jsme měli každý nakreslit, jak si představím poštovní známku. Já jsem obkreslil v podstatě tu, co jsem si pamatoval z toho časopisu jako skautskou známku. A když to viděla paní učitelka, tak se opatrně rozlídla a roztrhala to a říkala, ty jsi přeci pionýr. A nechala mě sednout a já jsem to tenkrát považoval za hroznou újmu, protože to bylo to první věc, co jsem opravdu hezky nakreslil kdy. A ona mě vlastně zachránila, že jo, nebo vyhla se problému, který jsem si ani neuvědomoval, že má. Já jsem potom na střední škole jsem třeba hodně rozšiřoval věci, co jsme kopírovali a vysílací časy Svobodná Evropa nebyla tak moc slyšet, ale Hlas Ameriky byl slyšet dobře a BBC. A tak to byla taková moje protistátní činnost tenkrát. Když byl Pavel na vysoké škole, mnoho jeho přátel vstoupilo do strany, což ho dost rozčarovalo. Navíc, když se do budování komunismu zapojovala i jeho generace, neviděl naději na změnu poměrů. Poslední kapkou pro něj bylo, když za Gorbačovovy perestrojky v mnoha zemích komunistická vláda padla a u nás se stále držela. Jako čerstvý absolvent vysoké školy musel očekávat povolávací rozkaz a představa, že bude někde zasahovat proti demonstrantům, se mu nelíbila. Také samozřejmě uvažoval o rodině a nechtěl, aby jeho děti vyrůstaly v takovém systému. Pavel se rozhodl odcestovat do USA, protože hledal lepší budoucnost pro sebe i svou budoucí rodinu. Řekl o tom jen pár známým, včetně svých rodičů, kteří z toho samozřejmě byli nešťastní, ale celou dobu ho podporovali. Pavel se bál rodičům z Ameriky volat, proto s nimi zůstával v kontaktu pomocí dopisu. Ještě před odjezdem mě vzal kamarád z Vysoký do Blatničky. Krásně jsme se spolu opili a on se ze mě pokoušel vytáhnout, jestli se tam chystám zůstat nebo ne. Nejspíš to myslel úplně nevinně, ale já jsem z toho byl hrozně vyděšený a nic jsem mu neřekl. Potom už jsme spolu nemluvili. Jsem si v podstatě tenkrát vzal výjezdní doložku s tím, že pojedu do Spojených států na prázdniny a s tím, že když se to nepovede, tak se vrátím. A ono se to povedlo. Vyšel jsem z budovy toho terminálu a tam to bylo tak strašně škaredý, že jsem zase zalezl dovnitř a přespal jsem tam na lavičce mezi různě rozhádanýma indickýma a italskýma rodinama. Já jsem v Americe nebyl cizinec. Byl jsem tam úplně normální člověk, který mluvil trošku špatně anglicky. Mně se tam opravdu hodně líbilo, jak mě tam lidi pomáhali a jak jsou se tam všichni rovní. Koukal jsem se na nebe a měl jsem všecko, co jsem potřeboval. Prostě. Za 8 hodin denně jsem měl úplně všecko, co jsem potřeboval a nedovedl jsem si představit, že kdybych se vrátil, tak něco takového bych měl tady. When I was pretty little baby, my mama would rock me in the cradle in the old cotton fields back home. And I was pretty little baby, my mama would rock me in the cradle in the old cotton fields back home.